Mi dal pecku. Bejk? Můj bejk? Bejčku, pojď sem, pojď. Teď to vyná. Ksichtík. Kdo ti to volíznul? No fuj. Já si to jazyk. Já si to jazyk. Ještě jí dal hubane. Teď je Mirce, jo. Teď je Mirce. Jo, tady vždycky tu tam Mirka. Co mi to tam visí? Kde? Modlo jedna, Tam. modlinko, modli. Vesní šňůra. No. Jak se pracuje v pracovní době.